Kelis a Trick Me v Rádiu Zlín 5 minut po 13. hodině a já už jsem vám sliboval dneska hosta z řad hokejistů z těch zlínských, samozřejmě PSG Zlín a Petr Leška. Ahoj Peťo. Dobrý den. Tak já jsem dneska už tak malinko připravoval posluchače na to, že přijdeš, otevřel jsem si Wikipedii a tam stálo narození 16. listopadu 75 v Chomutově sedí. Ano. No a dál samozřejmě, že jsi útočník, že nosíš 19, že jsi vysoký 174 cm a vážíš 78 kg. Tak nějaká změna nebo jsou to aktuální údaje? Tak ta váha je trošičku vyšší, s tím věkem přibývá, ale tak to je asi u každého stejné. Výborně, tak podíváme se na kolegu Jardu Balaštíka, když v hokejové extralize skóroval obávaný kanonýr právě Jarda Balaštík, tak jsme si mohli být téměř jistí, že na gólu měl podíl nahrávač Petr Leška. V útoku nezastavitelní parťáci se před novou sezónou teď vlastně rozdělili, Balaštíka zlákala do svých řad mladá Boleslav a o extraligový los se trochu pokoušela Štěstěna a hned v prvním zápase jste se potkali. Tak Petře, jaký to je pocit hrát proti dlouholetému spoluhráči? Tak samozřejmě, že pocit nic moc. Já jsem byl spíš zvyklý, že Jarda býval můj parťák v těch bojích, takže samozřejmě to bylo trošku nepříjemné, hned v tom prvním kole, ale my jsme to už věděli, já nevím, 2-3 měsíce dopředu, že už to tak je nalosované, takže už jsme se na to připravili a já myslím, že to proběhlo celkem v pohodě ten zápas a samozřejmě my jsme rádi, že jsme v tom zápase vyhráli a získali 3 body. Boj nezná pána, jasně, v zápase s Třincem, ten se hrál teď v pátek vlastně, který by na ně vyhráli 3-2 po samostatných nájezdech, si byl oprávněně hlavním hrdinou, proměnil si všechny 3 své nájezdy, tak jaký je to pocit 3x jet, 3x střílet a 3x vlastně dát tu branku? Tak samozřejmě, že člověk, když jde na ten první, tak je to takové 50-50, když ho promění, tak už má nějak trošku psychicky nahoru, samozřejmě, že v té hlavě brankář ví, že první pustil, já vím, že jsem dal, takže už mám trošičku navrh a pak je v tom i trošku štěstí a samozřejmě já jsem byl rád, že se mi podařili všechny 3 ty nájezdy proměnit. 2 výhry v základní hrací době, 1 po samostatných nájezdech a 1 prohra po samostatných nájezdech. To je bilance PSG Zlín, jen tak na okraj. Tak hostem Rádia Zlín je střelec PSG Zlín Petr Leška, my se budeme povídat ještě za chviličku, teď vám pouštím muziku. Rádio Zlín, hrajeme dál. She's got the look a rok se tě v Rádiu Zlín byla taky hlavním hrdinou a hostem v tuto chvíli Petr Leška, střelec PSG Zlín. Peťo, tak zatím poslední zápas jste hráli v neděli doma s Pardubicemi a od začátku druhé třetiny jste prohrávali, no ale ve třetí třetině se vám to podařilo otočit a vyhrát 2-1. Dotaz zní jasně, věřili jste si ještě po těch 2 třetinách, že to obrátíte, co? Nebyli jste přece jenom trochu nervózní? Tak samozřejmě to bylo jenom 1-0, 2 třetiny jsme nedali gól, myslím si, že tu první třetinu jsme hráli dobře, v té druhé jsme se nechali trošku zatlačit, Pardubice vlastně se dostali do vedení, ale v té třetí třetině jsme dobře začali, myslím, že hned po minutě jsme srovnali, což nám hodně pomohlo a pak jsme měli, myslím si, víc ze hry a co jsme na konci vlastně toho zápasu, myslím, že 5 minut před koncem jsme dali tu vedoucí branku, takže jsme potvrdili, že jsme si myslím, že v té třetí třetině byli lepší a zasloužili jsme si vyhrát a jsme za to rádi. Peťo, teď si trošku zahrajeme na věžce v Litvínově, tak jak vidíš vaše šance? Vyhrajete nebo prohrajete, co? Dá se to takhle říct? Tak určitě tam chcem bodovat. Samozřejmě nejlíp za 3 body, ale každý bod je důležitý. Samozřejmě Litvínov je teď v první, myslím si v té tabulce, jestli se nepletu, takže to bude hodně těžký soupeř, kor doma, oni hrajou dobře, ale tak jak jsem řekl, my jedem urvat nějaké body a jestli to bude 1 bod, 2 body nebo 3, to se necháme překvapit. Povídáme si s Petrem Leškou, střelcem PSG Zlín, zlínských hokejistů. Dáme si další song, jestli nejsi proti, a pak to doklepneme. Mám pro tebe nachystané další otázky. Leška, střelec zlínských Beranů, aktuálně ve studiu Rádia Zlín. Peťo, my jsme se před chviličkou bavili, že vůbec nesleduješ vlastně to se děje ve Zlíně, že jak začne sezóna, takže nevíš, kde ti hlava stojí, tak zkus říct a popsat, jak probíhá takový týden. Normálně lidi chodí do práce, tak jak funguje profesionální hokejista? Tak ono to je různé, třeba v létě, když je ta letní příprava, tak se trénuje 2x denně,
takže toho času v tohle to taky moc není, je trénink ráno, nebo dopoledne spíš, třeba od 9 hodin do 11 do půl 12, pak je nějaké volno a druhý trénink je většinou od 4 do 6, takže to je v tohle to. Samozřejmě pak, když se hraje, tak už ty odpolední tréninky nejsou, takže už jenom ten ranní trénink, který, jak jsem říkal, je od těch 9 do těch 11 většinou. No ale jinak docela plnohodnotná pracovní doba. No, tak 8 hodin bys tam určitě nasčítal, tak, že jo? Samozřejmě, plus ještě, že když jsou svátky, tak ty se nás netýkají, takže nějaké Vánoce. Tak, není co závidět. Peťo, asi je brzo na nějaké cíle, ale přeci jenom, myslíš, že se vám letos konečně podaří zlomit jakési to prokletí a dostanete se třeba až do finále, co? Tak samozřejmě, že my bychom to všichni hrozně moc chtěli, ale ta cesta je ještě dlouhá, je před náma 48 zápasů, takže já bych ty cíle měl nějaké postupné. Nejdřív se musíme do toho playoff dostat a pak, až se tam dostaneme, tak můžeme se soustředit na to, jak přejít přes to první kolo, druhé kolo a jít třeba až do toho finále. Navíc letos nový trenér, i když on není úplně nový, dělal asistenta Zdeňkovi Venerovi. To víme, ale stejně, jaký je Rosťav Lach jako trenér? Vyhovuje ti to by osobně třeba? Tak já si myslím, že aspoň co jsme se tak s klukama bavili, tak jsme spokojení, protože Rosťa má nové trendy v tom trénování. Není to taková ta stará škola, takže nám to vyhovuje a je to zase něco jiného. Díky moc, tak to říkal střelec PSG Zlín Petr Leška, tak my držíme palce, ať to minimálně teď v Litvínově vyjde a těšíme se zase na popovídanou tady u nás ve studiu v Rádiu Zlín. Ahoj. Díky moc krát, naschle. A teď hrajeme dál.